Podání, přihrávka a smeč. I letos se na hřišti v Josefově sešla celá řada amatérských týmů, které přijeli poměřit síly s domácími hráči na již tradičním volejbalovém turnaji. Ten začal hned ráno a díky hojné účasti se protáhl do pozdního odpoledne. Dneska je tady tradiční majový volejbalový turnaj. Je to turnaj vlastně okolních vesnic, nebo spíš takových spřátelených týmů, klubů, přátel z různých vesnic. Letos se nás sešlo 7, jeden tým nám odřekl. Nemohli se sejít. A kdo všechno hraje? Hraje Josefov, má 2 týmy, Ačko, Bčko, Prušánky, Moravský Žižkov, Starý Podvorov, Rohatec a Radějov. Josefovští volejbaloví nadšenci trénují pravidelně jednou týdně, přestože občas mají problém sejít se v plném počtu na obou stranách sítě. My sami se scházíme každý pondělí, hrajeme a jinak tohle pokaždé někde je nějaký turnaj, když to komu organizačně vyjde, jo, teďka budou další turnaje, takže vždycky nějaký ten tým z vesnice pořádá přátelský turnaj. Takže se navštěvujete. Ano, navštěvujeme se. I když správně má mít volejbalové družstvo 6 hráčů na hřišti, některé týmy přijeli do Josefova pouze v 5 lidech. Ani to jim ale nebránilo postavit se soupeřům. No a tenhle ten typ volejbalu by měl být 6 hráčů, podmínka je vždycky 2 ženy v týmu, ale když těch 6 hráčů není, tak hrají v 5, jo, nebo kdo chce, má sebou i náhradníka, že se střídá, takže takhle úplně přesně to ani není, ale podmínka je minimálně 2 ženy v týmu. Podpořit 2 domácí týmy i přes polní soupeře přišel také starosta Josefova Vojtěch Pospíšil. Osobně jsem rád, že se tady koná tento turnaj, je to skvělá akce. No, setkávají se tady sportovci ze širokého okolí a já sport osobně, protože jsem sportoval celou řadu let, tak podporujeme, dalo by se říct ve velkém, nebo v únosnosti, tak jak jsme velká my jako obec. Kýžené první místo se nakonec podařilo vybojovat týmu z Rohatce, který si odvezl krásný pohár a velkou láhev sektu. Pořadatelé ale nezapomněli ani na ty, kteří skončili na 2. a 3. místě. Ta obsadil Moravský Žižkov a Josefovský A tým. Jak se cítíte jako vítězové? Tak je to vždycky taková zajímavá událost, přijet někam mezi kamarády a ještě vyhrát, tak je to dobrý pocit, no. Krásné počasí, trošku foukal větřík, ale jinak to bylo super. A jak budete slavit? To ještě uvidíme, co všechno vyhrajeme, ale určitě to bude velkolepá oslava, protože to byl vlastně první letošní turnaj, co máme takto tu družbu naše obce. Tak začíná Josefov a pak pokračuje Rohatec a Radějov a Starý Podvorov má nějaké akce, takže my se určitě zase přidáme k ním. A s kým to bylo nejtěžší? No, vždycky je nervózní ten první zápas, takže určitě to pro nás byl Radějov, ale velmi vyrovnaný soupeř byl Moravský Žižkov. To tam jsme to měli na drátky. Jak budete ještě trénovat? Posílíte něco? Ne, my trénujeme tak, že vždycky něco vypijeme a pak to jde. Ale ne, člověk se musí rozhýbat, ale tak jako je to všecko jenom tak aspoň jednou týdně si zahrát. A to už do toho člověk potom přijde, no. Tak většinou zimní měsíce máme takové, že nikdo nemá zahrádky, nikdo nemá dovolené, tak se hraje a pak přes to léto, někdy je to plážový volejbal, někdy takto ty turnaje.